Dneska, jestli mu jste všimnul, tak dneska si tu zahraju pár her za Groma a na konci videjka rozhodnu, jestli je Grom dobrý nebo jestli je špatný. No nic, já to nebudu okecávat a jdeme na to. Tak, dám start a uvidím, jak to s ním půjde. Zatím na ní mám těch 67 pohárků a snad to půjde. Tak výborně, tak už se to načítá a tak vezme se Mr. P, tak toho se pokusím sundat, ale musím být opatrný, aby nesundal o mě. Jo, tam je další Grom, takže tak, super, první, vlastně ne první, guild máme Gromem. No, ten Grom mě bude hodně obtěžovat. No. Tak to bude těžký, tak musím ho takhle, nemusím ho jako ničit, já ho nechám takhle žít a půjdu si tam sbírat bedny, budu muset být opatrný, aby mě nikdo nespomněl, tak jdu a zkusím to jít sem, jestli tam náhodou někdo není, tak vypadá to, že ne, tak jdu. Už zbývá jenom 5 hráčů plus já, tady se to bere, takže ne, roboty, dobrý, Lola mě zabila, tak to jsem nečekal, že by mě Lola zabila, ale plus 3 pohárky, takže dobrý, no, tak tento brawler, jako se mi líbí, ale na to útočení, jako, se mi jako nelíbí, ale jako je to s ním hrát, ale musí se to člověk s ním naučit. Tak tady je Grom, takže toho nechám. Já sice mám mít životu, ale to nevadí a tam je hnedka Mac. Ale já si nebudu všímat a budu si všímat tady k té bedny. No a očividně oni to chcou taky, takže ho budu muset zabít. Třeba se mi podaří, abych vyhrál na tu Makedown nad Mr. P. Tak počkám si, hodím tady takhle jednu a dobrý, nejdu Grom ani nikdo jiný. Jo, to tady je, tady je. Ne, od útina, bum, dobrý. Jo, 34 životů. Tak to není dobrý. Jo, já se musím vyhýlovat, tak uteču, aby mě nemohla dostihnout, no. To má za plný heal, tak a tu Mac určitě nejdu, takže si budu takhle všimat svého. Já vím, že tady za sebe ta Mac, takže jsem docela fajn a teď je dokonce i Lola. A ta ještě navštěstí na ultinu, takže to překvapím takhle svou ultinou a zničím jí takhle stroj. Pum. A pojď ještě, pojď. Ne. Zase pátý, ale mohl jsem tu Mega zabít, ale byl jsem na blbé pozici, ale další 3 pohárky, takže v pohodě, tak ještě si dám tak ze 2 hry a bylo by to asi všechno, doufám, že jste rádi, že zase po dlouhé době ve videích mluvím jenom v těch krátkých. A já si musím teďka vzít nějaký takový aspoň jeden Power Cube, to je můj cíl vždycky Brawl Stars. Tak tady se ničím takhle bednu. Tak a tam je Grom, ale byl tam ten, jak se jmenuje, teďka nevím. Ale to je teďka momentálně jedno, zničím si tu další bednu. Oh, dobře nám to teda dává hity a bacha útina. Tak ten Grom nás dobře zabil, no nic, tak 0 pohárku, ale já si říkám, že já bych si dal ještě takhle jednu hru, tak a tohle by byla asi poslední hra
popravdě nevím, jak to nebude jako dlouhý, popřípadě to další, už by bylo další. Tak, kde se spawneme? Tady, dobře, tak. A tady je zase někdo, takže se pokusím zničit. Jo, tak tam malo životu, to bychom mohli dát, no, tak je zase plný, ale to by nám nemělo vadit, když má plný. Tak, jo. Tady je bas, který už je mrtvej, ale já to zabiju takhle lolu. A teďka zabiju Groma. Aha. To je tak. Jo, dobrý, za to se no. Jsem chtěl říct, že to asi nedá. A že to bude těžké, ale mám tu už 4 power cube, takže dobrý. A tady je, jo, jeho gadget už, takže jsem teďka zničil, ale vůbec jsem nepřišel na to, na co je ten gadget je. A kdybyste náhodou viděli, tak to můžete napsat do komentářů. A ne, jo, to bylo jasný, že mi teďka zabije. No. No.